máš ten časopis? Majdo, máte s sebou časopisy? To má pěkný šaty, já jsem si chtěla koupit, ale pak se na to zapomněla. Tam byly to nejlepší okolí, co si mohla mít. Kvalita střídá kvalitu, hned po proudu nám tu teče kohoutek. Jak v tomhle nejlepší tohle? Běž to piče z mý postele všichni. Jo. Kvalitka. Jako Made in China je ti tomu ještě dost dobrý. 13 W. 13 W? No, tak když takhle na celém patře vy 4 vypneme, tak nám to rozvod utáhne noťas. No, ještě vodko moušu, přece to bylo taky velice kvalitní. Ještě vědět, kterou stranu se dává. Doprava, normální závit. A je krásně, že taky pevná. No. Máte žárovku? My tu máme zářivku a dost dobrou. Se máte, my nemáme ani žárovku. Jo, ten zapík, myslíš? Hej, tohle je ústí. Jako pak si se mají žádovku. To my jsme na tom nejlíp, my máme obojí. A třeba někdo nefunguje. No totiž možná by stačilo, kdybys to přišroubovalo ne do toho No, polystyrenu, ale nahoru do toho betonu. Je počkej, uděláme zážeh. Teď tady docela dobře jiskří ten starter, tak to zapoj, ať se to natočíme. Tak jo, jdem, startuj. Ty vole. To prdele. Co je tohle? To je úplně volně. Takže Milanu. Tam pošle na hygieniku. Koukej. Jo, Marty, tak bych měl strach, že spadneš. A to je prostě Marty, jo? Buď rád, že nejseš jako Tommy. No, lidi, Chcete mi to vydělávat? to nevypadá dobře. JP, ukaž mi poličku. Na. Jo, kvalita. Tak jo, zkus to. Vepředu nemůže být žádná vlka. No. Ty ostatní ještě jak se zdržej. Děvčiky. Hej, to na hodičky. Jsi spadnul ve prohrávu, to jsou fakt prdele. Takže Ale je to málo. Tam je to pěkný fotbalový hřiště. Bohužel v prostředku je něco, co by to být nemělo. Hej, mi natáčej to, mě natáčej, ne to. Tady je zajímavá umývárna. Kvalitka opravdu. Tyjo, schválně si tady teče voda. No tak to se překonali. Tady třeba je vidět, že se jim umyvadla evidentně nevešlo, tak museli zabušit kus do zdi. Tady podle nátěru vidět, že se jim to vůbec nehýbe a že staticky je vše v pořádku. Co se mi fakt líbí, tak je tenhle ten přítok vody do bazénu. Jako. Musím říct, že s tím si opravdu dali hodně práce. Ne, že bych chtěl tvrdit, že to je plesnivý, jo, ale Vůbec. mám takový vsugerovaný pocit, že mi nic jiného ani Nezbývá. nezbyde. Jako všude, když jsme byli, chyby někde byly. Tady je ten spoj ještě vlhký a hlavně, že to přilepili izolepou. A tady už to jede. Paní profesorka Soborová by měla jistě radost. Jaký chyby to nejde prostě dokonale, to jsem fakt ještě neslyšel. Přesně tak. Potom večer uděláme na kameru komentáře, co si kdo myslí. A myslím, že tohle je fakt bordel. Dobře vidět. Ale za to mají libovou elektřinu. Je fakt pěkný, že mají gumové krytky proti vlhkosti, ale když jsou v půlce toho kabelu a ne na tom spoji, tak... Milane, zkus na to trošičku ťuknout třeba nohou, jenom ať vidíme na kameru, jak to... Ano, jak můžete, ještě si můžu poprosit, tam je detail. A posouvá se celý tady ten betonový šmejt.
A co se podíváme po straně, tak to rozhodně nevypadá, že by šlo o změnu k lepšímu. Co by mě zajímalo, kolik tam budou mít krysa potkanou, když jsou tady takovýhle díry, které mají vidět dovnitř. Tak tady chtěli tak ušetřit, až tam tu úsporku museli vohnout, aby sem tam vůbec vešla do stínítka. Vypadá to celkem normálně. V čem je problém? Milan tady objevil právě jednu velmi zajímavou věc. A aneb, jak je tu vše plně funkční. Zatoč na Milane, ať se můžeme podívat. Ano. Velice efektivní brzda, hřebík. Dobrý hřebík, no. Tady to není vůbec stažený, takže tam se ta klička může padat volně, takže i kdyby tam ten hřebík nebyl, tak ono se to stejně točit nebude. No a ta sítě tady... No, jestli oni nejsou teda zralí, jestli si chceš pokadit. No. Když nebudete lámat větrem, tak je to jedno, ale není to fakt zralý. To jsem se ještě chtěla, no, to jsi mě zarazil. Teď na to nám řekne manžel všechno u oběda. Jasně, no. Jenom víme, že nesmíme k bazénu. To udělali jen podle těch, takže je docela slušný. Nesmíme k bazénu. Natáčíš, ne? Žíme, ty mi tady něco udělali, nějaký beat, ty vole. Přírodní biftek. A proč to platit Andy? 250, no já mám peníze v hotelu. Děkuju. JB, dej mi loka. Ne, jsi objednal sám. Se vrátil teď. Já jsem si neobjednal. Čekal jsem, že tady ten výlet bude letos dobrý, jo. Musíš takhle. Ty tak víš, kolika už jsem to dělal? S jednou to samozřejmě umím. Musíš ji líznout na zakraje, aby se orotovala. No, to bylo téměř ono. Pohejbat, dej mi jeden. Já jsem si to učil docela dlouho. Znám týpka, co to dělal z 60. 60? Ženskýma? Jenom Tam. to dělal stáckama. Konečně jsem to Si jak prdelo, jak, ty vole. Jo! Kapedi to pobradě. Počkej, Šiky to bude chodit. Tlačí do prda. Počkej, Šiky, pojď to. Toč to, Andy, toč to. Pojď tak, to můžeš dát na Facebook. Netočně ty hovady. Jo, pachán. Co to je za cestu piče? Ne. To se bojím, že spadne na piče. Ne. Juma. Chceš nám zamávat na kameru? Prosím, toto značí, jak už bylo zde v původní dokumentaci zmíněno, velice kvalitní kovové palandy. Toto vypadlo přes jedinou noc, kterou jsme tady strávili, a to se Martin ani moc nevrtěl. A to tam byl jeden jediný člověk na tom posteli, ano. Jo, a to byl ještě hodně. Dokonce jsem ani neměl ženskou společnost. Ale to je u tebe docela zvláštní, ne? No, hrozně. Milane, a věděl jsi, že tady ta postel je z IKEA a prý design of quality? Aha, to velice odpovídá. No, Malajzii. Vyrobeno v Malajzii, to já bych řekl, že spíš v Číně. Jo.